Ať už bude zima mírná nebo tuhá, klíčem k jejímu zdárnému přečkání jsou pořádné zásoby svatomartinského vína. A o svatomartinské tradici si budu povídat s Michalem Zazvonilem ze společnosti Víno a spol. Ahoj Michale. Ahoj. Řekni nám něco o tradici, svatomartinské tradici. Ta tradice je celkem stará, sahá do druhé poloviny 19. století a traduje se, že v době, kdy vinaři končili práci pro sedláky, tak v tuto dobu se připíjelo na konec sezóny mladým vínem a dohadovaly se kontrakty na příští rok. A k mladému vínu už přišly sezónní produkty, sezónní pokrmy jako husa, koláče a tak dále. My tady svatomartinské víno máme. Jaký je ročník 2013? Můžeme ho hned otevřít. Tak si nalejeme čistého vína. Tak není to žádným překvapením, že ročník 2013 bude, co se týká mladého vína, určitě podobný těm předchozím. Je to víno čerstvé, lehké, lehké i v alkoholu, kolem 11 až 12% určené na rychlé pití a do maximálně půl roku. Jakým způsobem svatomartinské víno vybírat? Jsou tam nějaké niance mezi různými vinařstvími? V tomto případě si myslím, že funguje velmi dobře komise, která vybírá vzorky, které jsou zaslány vždycky na prozkoumání. A ještě se nám nestalo za tu dobu, co to sledujeme, že by jsme pili vyloženě špatné víno, nebo že by šlo do prodeje vyloženě špatné víno. Na druhou stranu můžu taky říct, že ani jedno víno více či méně nevyniká z těch ostatních. Takže dá se říct, že mluvíme o velmi zajímavé kvalitě, která je v zásadě rovnoměrná. Já už to tu vůni cítím. Ty jsi otevřel tady svatomartinské Claret 2013. Když se podíváš na jednotlivé odrůdy, jaká odrůda by měla letos svatomartinským vínům dominovat? Letos je to vůbec s vinařskou sezónou trošku problematické, protože byla velmi pomalá. A na zralost hroznů probíhala, nebo zralost hroznů byla v mnohém případě nedostatečná. A letos bych favorizoval odrůdy, které co nejdřív dozrávaly. To znamená, možná bych preferoval Muškát moravský oproti Miledu Turgau. V červeném případě Modrý Portugal oproti Svatovavřineckému. Ale je to otázka, jak se to komu povedlo. V zásadě asi platí, že ten, kdo měl poměrně mladou révu, málo hroznů na keři, tomu se mohlo podařit letos i dobré červené svatomartinské víno. Svatomartinské versus Beaujolais. Jaké jsou tam rozdíly a není to jenom marketingový tah? No určitě byl marketingový tah a myslím, že velmi povedený marketingový tah s našich vinařů umístit ten termín mladého vína týden nebo několik dní před Božole. To se určitě projevilo i na prodejích vína a vína z Božole, které po uvedení svatomartinského dramaticky kleslo. Na druhou stranu jsme si připravili, nebo vinaři si připravili na sebe trošku bič, protože, jak ukázala letošní sezóna, ta vína potřebovala trošku víc času, většina z nich, a stíhalo se vše na poslední chvíli a musím říct, že někdy se to ani nestihlo. Svatomartinské patří k svatomartinskému menu. Ty jsi zmiňoval tu husu, ale co dál se k tomu vínu doporučuje? Co doporučuješ ty? Jak to dobře nakombinovat s jídlem? Určitě je tam spousta možností. Víceméně platí, že lehčí červené víno pasuje dobře k jednodušším masovým pokrmům. Takže drůbež, řízek, vepřové pečené, těstoviny s masovou omáčkou. A nejlépe, když takovéhle mladé víno bude i trošku chlazené. Něco na 15 stupňů, na půl hodiny do ledničky nebo za okno. To je nejlepší. Kdyby se svatomartinské víno mělo vypít? Určitě teď je ta správná doba. Ale správná doba bude taky na štědrovečerní stůl, kde to víno bude harmoničtější, bude klidnější a potom se musí vypít do půl roku. Tak pojďme ho ochutnat. Dobře. Tak.
Tak jo, na zdraví. Na zdraví. Svatomartinské víno jsem ochutnal s Michalem Zazvonilem ze společnosti Víno a spol. Díky, Michale. Taky děkuji.